Ahoj, já vás všechny vítám u uh, dalšího listování novou omalovánkou. A tentokrát je to Halloween Mermaid, což jsou halloweenský morský pany. Omalovánka od Maxe Brennera. A mm, jak už titulní strana napovídá, tak naprosto uchvatná. <laughs> Mrkneme na zadní stranu. Tady vidíte náhled do těch obrázků, který se uvnitř nachází. Můžete si všimnout, že zase se ty, ty obrázky trošičku rozchází stylem kresby. Jsou tady jak obrázky bez linií, tak i s jemnýma liniema. Jo, takže to bude takový trošičku mix. Ale obrázky za mě naprosto, naprosto uchvatný. Jako, mně se moc líbí. Je teda silná, takhle silnější než ta předešla. Je pomalu třikrát tak silná. A jdeme se mrknout na tu nádheru. <laughs> Zase Papír klasika Amazon, tak jak jsme zvyklí, pěkně grayscalovaný, obrázky jednostraný. No a tady ta, teda mě už se jako baví i tady ta první, jako jo, prostě ona na to, jak vypadá, jako že, že bude asi děsivá, protože bude mít zářivý oči potom ve finále. Tak uh, i přesto, že bude děsivá, tak bude za mě krásná, až se dostane do barev. Je hrozně pěkná. Toto je nádhera. Toto je fakt nádhera. Doufám, že tam těch obrázků, jako tento, bude víc. Hmm, tento už je takový, jako že já bych ho úplně moc nemusela. Ale ale není to nic, co by mě extrémně překáželo. Jo, toto je jako dobře, je to už jako nemusela bych ho mít, ale nepřekáží mě. Takže potom, až se na něho dostane řada, tak si myslím, že ho i um, uh, pěkně vymaluju. Jo, ale ale je to takový ten styl trošičku, který mě tam nepasuje. Toto je fajn, proč ne? Toto je moc pěkná. Taková vyloženě pohádková. Hodně mě připomíná o, ty mosky výjely z Ariely nebo z jiných pohádek. Tato je taky krásná. Hm. I tam všude teda spousta dýní, protože Halloween, že jo. <laughs> Tato je nádherná. Hrozně se mě líbí tady ten stylek vlastně je ona v popředí a okolo ní potom za ní. Uh, buď nějaký to město vesnička nebo nebo nějaký ten interiér uh, moc se mě líbí. Toto je taky něco, co by tam úplně nemuselo, ale budíš? ještě to ještě ještě se to jak tak jako dá <laughs> um, co mi vadí, tak asi tady tyto. Uh, uh, tyhle ty mořský pany, uh, co mají vyloženě ten obličej takových těch příšerek. Uh, trošku mě to připomíná děsavce z <laughs> Harryho Pottera. Jo, z toho Černého jezera. Ale... No jako ne, nemusela bych tam tenhle ten obrázek, ten tam mě nemoc nesedí, ale budíš, <laughs> tato je zase krásná, um, no tato je úžasná, já už si představuji, jak bude celá osvícená tím měsícem prostě, teď teda bude fakt výzva, um, nějak zachytit tu zářící kouli, kterou má ona jako v dlaních. Jo, tak to bude, to bude potom uh, taková výzva pro mě. Je nádherná. Hmm, to bych chtěl úplně fakt jako je dávat do třpytivých, třpytivých les, lesklých odstínů a, a tak jako uh, <laughs> vyladit různě. Tato je taky moc krásná. Tak doufám, že to vidíte dobře. Já jsem se tady pokusila trošičku požitelovat žaluzie. Jak se mění to světlo venku, tak se mění i vevnitř. No, každopádně krásná. Tato je taky moc pěkná zase v tom super podmořským uh, interiéru nějakého potopeného vraku. Nádhera. I tahle je moc fajn. <laughs> no a toto je zase takový jako úplně, tady ten obrázek bych úplně jako mm, z té omalovánky vypustila. Uh, tento se mně nelíbí. Uh, ale nahrazuje to zase tohle. Tento je jak vytržený z Ariely. <laughs> Úplně. Uh, myslím si, že tento je fajn. I tohle je krásný. Zase i krásně v tom nějakým podvodním tom interiéru. Úžasný. Tato je krásná. Byť má teda trošku ty linie silnější, ale nevadí to až tak extrémně. Hmm. <laughs> Tohle je nějaká, nějaká uh, mořská pana čarodejnice. Úplně jak za ní uh, přijíždí ten ten jakože <laughs> já bych řekla, jako, že na mě to působí jako oheň, ale on, on to tam jako bude nějaký podmořský oheň, asi nejspíš. Už si představu, že bude celá zase taky jako osvícená od toho jeho pozadí tam. Hmm, to je fajn. No, tady zase. Zase ten problém s tím jako, s tím jako ksichtíkem. No, zase to není... Uh, není prostě typický lidský obličej a je to zase taková ta trošičku příšerka. Um, jako není to úplně obrázek, který by mě odrazoval od toho, abych se do něho potom pustila, ale ten obličejíček je takový prostě. <laughs> no prostě zvláštní. <laughs> takový hodně rybičkovej. <laughs> Ale tato je nádherná, úžasná, nádherná, zasněná, krásný obrázek. Tato je rostomilá. <laughs> I tato je krásná. Jako já jsem spokojená. Toto je obrázek z titulky vlastně. Takže kdo by chtěl, potom se může inspirovat titulní stranou. E, já to takhle nedělám. Ve většině případů se snažím jakože vymyslet si svoje ty odstíny. E, nemám úplně e, v, jakoby ve zvyku se e, moc inspirovat tou předlohou. Hrozně roztomilá. <laughs> Tato je taky krásná a u mě teda zase takový fajn zkrášlení z ve sbírce nebo zpestření sbírky. Toto bych tam nemusela. Tohle to se mi prostě nelíbí. Tam spoustu těch těch kovivých částí takovej ten úplně nevím, jak to pojmenovat toto. Mm -mm. Tohle je fajn. Ten výraz prostě takovej takovej zlomyslný. <laughs> toto je zase podobný vlastně styl, co mm, jsem vám říkala u toho před předchozího že vlastně hodně těch kovových částí není no S nějaká bojovnice nebo nebo co je zač <laughs> taky bych to tam moc nemusela trošku mě to stylem uh, připomíná takovej i možná ten manga uh, styl něco takovýho. Hmm. Ale tahle moc pěkná. Tato je taky krásná. Hmm. Já s ním mám fakt radost. <laughs> um, řekla bych, že asi, asi po... Uh, po dlouhé době omalovánka s mozkýma panama, která mě tak jako uh, nebude v té sbírce vadit a ze které mám tak jako radost. Tato je moc pěkná. Hmm. I tahle je krásná. <laughs> Ale když vidím to množství těch ploutviček a vlastně těch závojíčků, kterým z těch ploutviček koukají, tak to potom bude fakt jako sranda. všechny je vymalovat tak, jak si zaslouží. Hmm. Taky krásná tady to fakt bude chtít. Já nevím, asi možná zkoušet prostě nějaký třpitivý a do toho hodně zapojit, protože že jo. Oni se vždycky celý třpitěj. <laughs> hm Tahle je zvláštní, ale ne, není úplně, že by mě odrazovala. To možná tady ten jakože prázdný pohled na mě tak trošičku působí. Jak kdyby to byla nějaká taková jakože vědma. Jo. <laughs> A toto je nějaká čerodějka. Tahle je fajn. <laughs> oh, no tak tohle je, tohle je nějaká, já nevím, zombie. <laughs> Ta je ale ošklivá. <laughs> Co já si s ní potom počnu, aby nebyla tak ošklivá. Až, až se do ní pustím. Jako není to vyloženě, že by mě odrazovala, to ne, ale, <laughs> ale možná tím, jak je jako zízvená na tváři a na tom na tom těle. No. Tady zase takovej prostě nemá to přímo, jako ten obličej. No, toto jako, ta to by tam být nemusela. A toto je super. Krásná. Ta vaří nějaký nápoj lásky, určitě. No, ten výraz, ten pohled. To je divná. Mně se prostě nelíbí ten, ten obličej, se mě nelíbí. Tak tohle asi ne, no. Tuhle, tuhle, pak asi s radostí vynechám. Je divná. A trošku, trošku má, má takový, nevím, takový prozvláštní obličej. To se mě líbí. Hm. Já si myslím, že fajn. Moc pěkná omalovánka. A když to tak zhrnu, tak na počet těch několika málo obrázků, který bych tam nemusela mít, který si myslím, že by byly tak na pět prstů počítání, možná, možná kapinku víc, ale vzhledem k počtu těch dalších krásných obrázků, které tam jsou, tak je to omalovánka, kterou budu mít moc ráda ve sbírce a, a, potěšila mě a já doufám, že potěšila i někoho z vás. Určitě mi zase dejte vědět do komentáře, jestli vás nadchla nebo nenadchla. No a Protože se blížíme na konec a dostáváme se k posledním obrázkům, tak doufám, že jste si tohleto dnešní listování užili, že se vám omalovánka Halloween Mermaid, Halloweenský e, mořský pany líbila a já se budu těšit zase příště. Mějte se krásně. Ahoj.